Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čistí pro slovo, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li při mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mě nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete, a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Jako si otec zamiloval mě, tak jsem si já zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já zachovávám přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Tolik z Božího slova z Janova evangelia. Toto místo nám ukazuje, jaké je to pravé DNA Božích dětí. A Ježíš tady říká, že máme zůstávat v něm. Ale co to ve skutečnosti znamená? Někdy máme takový pocit, že to, oč doopravdy v křesťanství jde, je snažit se přinášet dobré ovoce, nějaké dobré ovoce. A že pokud se podívám na svůj život dozadu a uvidím tam některé dobré skutky, které jsem dělal, pak je všechno v pořádku. Ale je to opravdu tak? Jde o to, abychom vyprodukovali nějaké ovoce? Jde o to přinášet ovoce? Zcela jistě to není to, o čem tady Ježíš hovoří. Ježíš tady pouze popisuje určitou boží zákonitost. Nejedná se o to, abychom vyprodukovali nějaké ovoce. Jedná se o to, abychom byli vštěpeni do něj. Abychom byli zakořeněni do něj. Jedná se o to, abychom nesli jeho ovoce. Ne, abychom nějaké ovoce ve svém životě vyprodukovali. Kdybychom hledali tu hlavní myšlenku celého tohoto úseku vyučování, které tady Ježíš říká, pak je to zcela určitě 4. a 5. verš tohoto úseku, kdy Ježíš říká, on říká toto, zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li při mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mě nemůžete činit nic. Ano, to my známe velmi dobře, že tohleto místo, kdy se modlíme, Pane, my bez tebe nemůžeme nic udělat. Znamená to doopravdy, že bez Ježíše nejsme schopni udělat vůbec nic? Samozřejmě v tom konečném pohledu zcela jistě, protože bez jeho milosti a bez jeho přízně bychom neměli ani jeden jediný dech. To dobře víme. Ale nemyslím, že Ježíš tady mluví o téhleté věci. To, co má na mysli, je ten fakt, že bez Ježíše nejsme schopni učinit nic, co by mělo pro Boha jakýkoliv význam. To, nač tady Ježíš naráží, je ten princip, že pouze tehdy poneseme před Bohem ovoce, pokud zůstaneme naroubováni do něj. Nebude to, že my sami se snažíme přinést nějaké ovoce, ale že poneseme ovoce automaticky, protože jsme v tom přirozeném procesu, v biologickém procesu, že to tak řeknu, vštěpení do něj, a proto je zcela přirozené, že přinášíme to
očekávané ovoce. Ne proto, že se o to snažíme vlastní silou, ne proto, že jsme si vymysleli, jaké ovoce budeme přinášet, ale proto, že jsme zaštěpeni, že jsme zakořeněni do něj. Ano, někdy máme pocit, že křesťan je člověk, který určité věci dělá a určité věci nedělá, ale pravda je taková, že křesťan je ten člověk, který zůstává v Kristu, který je vštěpený do Krista a zůstává v něm. Je to člověk, který nejprve dovolí Bohu, aby ho skrze nové narození narouboval do Krista a pak dovolí Bohu, aby skrze svou vlast, jeho milost nás v něm udržoval zakořeněné. Ježíš tam totiž hovoří, že každou mou ratolec, říká, která nenese ovoce, tak odřezává, jo? Takže nebo ořezává. Takže tam je zcela jasné, že to, jak se stát, nebo jak být naroubován do Krista, je, že se musíme nejprve stát tou jeho ratolestí. A takže ta první zásada je, že se musíš stát jeho ratolestí skrze jeho povolání, skrze povolání k tomu stát se Božím dítětem, skrze pokání, skrze víru v Krista a skrze křest. A pak dovolit Bohu, aby na tobě pracoval a čistil od těch výhonků, které v našem životě nenesou žádné ovoce.